Herci z celého světa mají vedle klasických filmů nebo reklam nové filmové uplatnění. V rámci propagandy se stala novým trendem videa z inscenovaných situací, která se tváří jako náhodně natočená skutečnost. Naprosto neskutečně může působit, že nejčastěji cinknutými léky jsou prášky na erektilní dysfunkci. Vyplývá to z aktuálního reportu Interpolu. Svým vlastním typem dysfunkce nejspíš trpí američtí policisté, kteří se objevili na seznamu extremistů a ještě k tomu kradli při domovních prohlídkách. Stále ale slouží vlasti. A my díky tomu máme o čem mluvit ve zprávách ze světa organizovaného zločinu. Vítejte u poslechu. V problematice falešných videí jsou největším strašákem takzvané deepfakes. Internet ale teď začíná zaplavovat primitivnější a účinnější forma podobných podvodů. Jde o realisticky se tvářící videozáznamy smyšlených situací, v nichž účinkují najetí herci. Tahle díla tvoří facebookový profil muže, který si na sociálních sítích říká Gibrizy. Sám sebe popisuje jako režiséra videí o kontroverzních tématech. Ačkoliv na svém profilu uvádí, že scény jsou zinscenované, na dalších účtech taková prohlášení chybí a videa často přebírají jiné profily, které je prezentují jako skutečné záběry. Původně byla videa vytvářena pro účely clickbaitu, tedy lákadla na kliknutí. V poslední době je však začali šířit političtí aktéři, organizace napojené na ruské tajné služby a mezinárodní dezinformační síť Newsfront. Videa jsou politicky či emocionálně vypjatá. Posledním hitem jsou emoce spojené se skupinami LGBT. Jak to může vypadat? Jsme ve škole při vyučování, na tabuli visí duhová vlajka, klid přeruší matka jednoho z žáků. Vtrhne do místnosti, strhává vlajku a protestuje proti, cituji, vymývání mozků. Video bylo natočeno na mobilní telefon z lavice a se slovy podpory protestující matce je například šířila i Marjorie Taylor Greene, což není herečka ze skupiny režiséra Gibriziho, ale kongresmenka za republikánskou stranu USA. Interpol oznámil výsledky své každoroční operace zaměřené na léky, které byly vyřazeny z legálních a regulovaných dodavatelských řetězců nebo byly padělány. Největší policejní organizace na světě nejčastěji zabavovala pilulky na erektilní dysfunkci. Tvořily 22% ze všech zkonfiskovaných léčiv. Poté následovaly léky jako antidepresiva, medikamenty proti úzkosti a stimulanty, těch bylo celkem 19%. Kromě toho se předmětem nelegální činnosti staly také pohlavní hormony a léky na zažívání. Zločinci rovněž padělali sirupy proti kašli nebo sady na testování COVID-19. Mimo zabavování Interpol také zatkl 72 osob a zrušil přes 1000 kriminálních internetových stránek. Desítky současných i bývalých policistů z Chicaga se objevily na seznamu členů extremistické protivládní skupiny Oath Keepers. A přestože starosta města slíbil, že všechny odvolá, někteří zlobilové jsou stále ve službě. Členové Oath Keepers přitom nejsou žádná jehňátka. Skupina například sehrála důležitou roli při nepokojích v americkém Kapitolu v roce 2021. Samotný zakladatel Oath Keepers byl letos v květnu odsouzen k 18 letům vězení za rozvratné spiknutí a další trestné činy související s útokem na Kapitol. Investigace organizace OCCRP, deníku Chicago Sun-Times a WBEZ navíc ukázala, že někteří z problematických policistů mají znepokojivou profesní minulost. Lze mezi nimi objevit rasisty, stoupence nepřiměřeného používání síly nebo obyčejné zloděje cenností při domovních prohlídkách. Čili trochu svérázné pomáhat a chránit. Na 100 zaměstnanců blízkovýchodních poboček McDonald's, Amazon, Chuck E. Cheese a Intercontinental Hotel Group obvinuje tyto společnosti z porušování pracovních práv. V rozhovorech pro mezinárodní organizaci novinářů ICIJ popsali, že byli vystaveni praktikám, jež jsou obecně považovány za indikátory obchodování s lidmi. Byly jim totiž zabaveny pasy, museli pracovat mnoho hodin bez přestávky a k tomu je nadřízení ponižovali.
Nehledě na vysoké náborové poplatky pracovním agentům, které museli zaplatit ještě před nástupem do zaměstnání. Podle právních expertů mohou zneužívání odhalená v rámci této investigace znamenat, že americké mateřské společnosti porušily hned několik zákonů, například o ochraně před obchodováním s lidmi. Některé společnosti již vyjádřily znepokojení a přislíbily prošetření celé záležitosti. Zprávy ze světa tento týden vybírala Barbora Šturmová, četl Petr Gojda. Odkazy na zmiňované kauzy najdete na našem webu investigace.cz. Pusťte si také naše další audia. Podcast Odposlech jsme tento týden točili o falešných potvrzeních o pobytu zahraničních pracovníků v Česku. Díky za pozornost a hezký víkend.